V sobotu 18. března se v Příbramské Sokolovně konal již 23. ročník memoriálu Bedřicha Šubčíka. Více se dozvíte v naší reportáži. Tři kategorie. Jsou to dorostenci, kteří šplají na 4,5 metru a pak seniori a muži na 8 metrech. Kolik bylo soutěžících a jak organizačně hodnotíš tu soutěž? Celkem jsme měli 65 soutěžících, což je na závody olympijského šplhu velký číslo. A z organizačního hlediska já jsem strašně spokojený, protože jak jsme si to naplánovali, tak se to povedlo a to je velká úleva pro organizátora. Bylo vidět, že i ty jsi se zapojil a šplhal. Jak jsi spokojený ty se svým výkonem? Nakonec to bylo 14. místo, jsem trošku zklamaný. Byly tam jako síly na finále, ale tak snad v příštím roce. Dnes jste měli i tady vzácné hosty, pověz nám něco k tomu. Tak přivítali jsme tady místostarostu města, pana Václava Švendu, o kterým dobře víme, že to je nadšený sportovec. A dále jsme tady měli pana Petra Syrového, což je předseda odboru sportu České obce Sokolské. Dobrý den, no byl to opět strhující závod. Ta první desítka byla velmi vyrovnaná, takže to bylo napínavé až do konce. Musím říct, že se mi velmi líbila i organizace, za což pořadatelům velmi děkuji. A jediné, co mě mrzí, takže příbramský závodník skončil 800 na 4. nepopulárním místě. Myslím si, že byl zase hezký počet účastníků. Vím, že to bylo přes 70 závodníků ve všech třech kategoriích. A samozřejmě ty výkony, ty hlavní kategorie, ty jsou úžasné. Vypadá to velmi jednoduše, ale každý, kdo by si zkusil vyšplhat lano ve přírazu třeba metr dva, tak by zjistil, jak je to nesmírně obtížné. Tak vzhledem k tomu, že já většinu šplháčů znám a byl jsem u toho, když se tady zakládal vůbec jako memoriál, tak mám přehled, ale nicméně já jsem předával medaily, protože letos je tato soutěž zařazena mezi předsletové soutěže, abychom upozornili, že v roce 2018 dobré z tého výročí republiky bude taky všesokolský sled. A musím říct, že také všesportovní prostředí vnímá olympiádu Koreji, sled a ještě potom 28. říjen speciálně jako velmi významné mezníky akce toho roku 2018, 100 letům republiky. Jak byste zhodnotil příbramáky, jak to organizačně zvládli tuto soutěž? Jsou jako každý rok skvělý, tady je vždycky velice dobrá atmosféra, je to vidět i na tom, že právě sem ti špláči přijíždějí a rádi tady šplájí. A jak se soutěž líbila samotným účastníkům? Podívejte se na to. No, musím říct, super připravený, naše výkony jsou trošku méně připravený, ale jinak paráda. Výkony byly super, tady Aleš dělal memorial Bedřicha Šubčíka, vlastně rekord. A kluci vlastně byli poprvé na osmičce, takže paráda. Na dnešní soutěži padaly i rekordy. Dva účastníci se dostali do klubu Bedřicha Šubčíka. Kromě toho, že hodnotíte první, druhý a další místa, také zapojujete ty nové členy do klubu Bedřicha Šubčíka. Jak to letos dopadlo? Letos to dopadlo výborně. Mohli jsme přivítat další dva členy klubu Bedřicha Šubčíka. To je klub, který sdružuje závodníky, kteří tady u nás na memoriálu vyšplhají rychleji, než vyšplhal Bedřich Šubčík na olympijských hrách. A tím svým výkonem vlastně vyhrál první zlatou olympijskou medaili pro Československo. Takže tenhle ten klub, řekněme výjimečný sportovní výkonu, se rozšířil o dva nové členy. Kolik je ta hranice? Kolik musí pokořit? Musí vyšplhat rychleji než za 7.20. Jaké to je dostat se do klubu Bedřicha Šubčíka? Tak samozřejmě je to skvělý, ale můj osobní rekord je ještě zhruba půl sekundy pod čarou, takže jsem určitě spokojený, je to skvělý pocit. Tak zeptám se, vy jste překonal tu hranici 7.20 ve šplhu,
Jak jste spokojený s tím? Jako já jsem spokojen hodně, protože to byl vlastně můj cíl. Mohlo to být ještě lepší, ale jsem rád, že jsem to aspoň překonal. Ty 7.20. Tak já zdravím, přijel jsem z Prahy a vůbec jsem to nečekal. Vůbec. Byla to náhoda, že to takhle vyšlo, ten čas. Tak já jsem přijel ze Všetát, no a nečekal jsem, že vyhraju, protože Jirka Horkej měl na posledním závodě na schodišti velice dobrou formu, udělal tam necelých 10 sekund, tak jsem si říkal, že mě asi dá. A i jsem mu to i docela přál a samo to mě překvapilo, že jsem vlastně udělal čas po 10, což se mi nepodařilo už několik měsíců, takže jsem moc spokojený. Já to hodnotím velmi dobře. Dnešní závody musím poděkovat organizátorům za vytvoření skvělých podmínek, díky kterým člověk může dosahovat stále dobrých výsledků. Takže osobní jsem spokojený, ale úplně nejsem tak spokojený, jak bych mohl být spokojený. Soutěž se mi líbila, určitě organizačně připravená perfektně. A to umístění, no, bylo to takový Martin Trnka, tak s tím docela soupeřím, takže jsem si nebyl moc jistý, v jaký on bude formě, ale nakonec to dopadlo dobře. No, no soutěž proběhla úplně suprově. Já osobně jsem spokojený se svým výsledkem, chtěl jsem zašpát pod 7 vteřin, což se mi povedlo, zašpal jsem za 6.71. Ačkoliv na schodišti, což byl závod před několika týdny, jsem obsadil první místo, zde jsem obsadil třetí místo. Mohlo to být samozřejmě lepší, ale přípravu už jsem podcenil na tento závod docela silně, že jsem hodně se přejídal a dietku jsem zkrátka omezil. Takže jsem spokojený a těším se na příští ročník. V sobotu 18. března se utkali amatérští hokejisté na zimním stadionu v Příbrami při dalším turnaji. Více se dozvíte v naší reportáži. Pane Kruta, po 2 měsících se tady znova setkáváme na dalším turnaji, který tady pořádáte. Povězte nám něco o tom. Tak je to turnaj hobby týmu. Účastníci jsou 4 manšafty. 2 manšafty z Prahy, je to Bílá Hora, která hraje hobby ligu v Praze, a Rex Bohemia, který se taky účastní první ligy v Praze. Pak je tu zástupce z Trešňů příbramské hobby ligy a pak jsou tady z Výrotice, který hrajou hobby ligu v Sedlčanech, a ty by podle mě budou hrát playoff v prezidentský pohár Sedlčanech, kde si vedou tabulce hrozně dobře. Bylo vidět, že nasazení těch hráčů je velký. Povězte nám, vy už jste sice zběhlí v těch turnajích, ale jak je těžký uspořádat takovýhle turnaj pro tyhle ty hobbysty? A tak každý turnaj má svoji práci, je to dost náročný, samozřejmě schánět sponzory, sehnat let, sehnat prostě ty účastníky, na to dneska není sranda, taky se to týká po finanční stránce, je to dost náročný, ale vesměs ty kluci, když zavolám a nabídnu jim nějakou účast v turnaji, tak jakoby řekl, že většinou mě to kejnou a přijdou. Tento turnaj bude asi letos poslední, nebo letos ne poslední jako v sezóně, pak budu dělat zahájení sezóny a to je ještě daleko, to je v září.
Jak jste scháněl třeba poháry nebo ceny, které dostanou družstva? A tak poháry se musí zakoupit samozřejmě. Ceny mi dodal Vinotek a Radek Minařík a PB Tisk formou knížek. Takže jako tohletou cestou já těm sponzorům hrozně moc děkuju, že mi vycházejí vstříc a této věci mi podporují a pomáhají. A jak turnaj hodnotili sami hráči? Tak dobrý den, já si myslím, co se týká hokeje, tak přijeli velmi kvalitní týmy. Měli jsme hodně dobrý tým, takže ta jízda v těch prvních dvou zápasech byla velice spanilá, s přehledem, padalo hodně gólů. Užili jsme si to, ten poslední zápas byl hodně těžký, soupeř byl kvalitní, štěstí přálo víc jim, víc k tomu není co říct, bylo to super. Jinak co se týká teda organizace a podobných věcí, tak tyhle turnaje vždycky stojí za skvělou zábavu a to se de facto potvrdilo i dneska, takže Jarda Krůta udělal velký kus práce a myslím si, že všichni kluci mu moc děkujeme. Tak určitě bych chtěl poděkovat nejdřív Jardovi Krutovi, že něco takového pořádá, aby jsme si po sezóně mohli ještě jít s klukama ze srandy zahrát, dát si nějaký pivo a utužit nějakou tu partu, která k tomu hokej patří. Je to týmový sport a ta parta je u toho vždycky nejdůležitější. Tak jsme rádi, že se vždycky po sezóně sejdeme a vzpomínáme na starý časy, kdy jsme začínali a jak ta naše kariéra probíhala. Už je blbý, jakoby, že většina jsou takový ty odpadlíci a už pro nás je jenom ten konec sezóny, když přijdeme a zahrajeme si tady mezi padesátníkama a jsme rádi, že aspoň něco odehráme. No, hodnotím to velice kladně, protože se tady scházíme vlastně, dá se říct, my se jezdíme každý rok na nějaký ten turnaj, ale letošní ročník je tou úrovní docela dost vejš, když to měl být nějaký turnaj neregistrovaný, ale každý mančaft je trošku posílený. A ta kvalita je hodně vysoká, no. Vyhodnocení celého turnaje pak probíhalo v restauraci na zimním stadionu. A jak to dopadlo? Družstva si nakonec odnesly krásné poháry v tomto pořadí. První byly Rex Bohemia, druhý Příbramští Sršni, třetí Bílá Hora a čtvrtý Zvírotice. Tady na hasičské zbrojnici na Březových horách zakončili sbory dobrovolných hasičů okresu Příbram sérii odborných školení. Více nám o tom prozradil starosta okresního sdružení. Tak dneska školíme rozhodčí v požárním sportu a velitele okrsku. Jde o to sjednotit výklad pravidel pro celý okres, aby jsme na všech okrscích, na všech vesnicích soutěžili stejně, za stejných podmínek, aby jsme družstva vylučovali jak v Velhotě, tak v Petrovicích za stejnou věc. A my jsme měřili jedným metrem. To je jedna věc. Druhá věc byla, a to už odešel, zástupce z záchranného sboru, který nám tady vysvětloval velitelům okresku, možnosti dotací, možnosti povinnosti školení pro členy jednotek a tyhle ty věci, které ty lidi potřebují vědět každý rok nově. Tím jste zakončili takovou sérii školení, co teď čeká v nejbližší době hasiče? No teď, když poznatky, které nabrali, tak uvedou v praxi, předpokládáme. No a začne se soutěžit. Dneska jsme začali se soutěží tady, nebo okresek číslo jedna soutěžil s malýma hasičem a to tam určitě bude vidět. A my máme příští týden braný závod požárnické všestrannosti. Ponovu se to jmenuje v Občově, tam má spíně zvu všechny, budou tam od nejmenších po největší děti závodit v disciplínách topografie, střelba ze vzduchovky, požární, tam je prostředky a takovýhle zdravověda samozřejmě. A potom pokračujeme dorosteneckou soutěží v těch klasických disciplínách pořádního sportu a končíme dětma a potom teda dospělí. Teď již násiče čekají soutěže hry Plamen a první kola postupové soutěže v požárním sportu. I nadále vás budeme informovat o jejich činnosti. Pane doktore, dnes probíhá na čističce v Příbrami výrobní výbor, kterému je přítomen i starosta Příbrami, pan Josef Řihák. Co je na čističce nového?
Tak ten výrobní výbor je pravidelná akce, každou středu jednou měsíčně máme velký kontrolní den, vlastně, kde zhodnocujeme měsíční postupy prací. My jsme si dovolili pozvat starostu města z toho důvodu, aby viděl, jak čistička pokračuje, protože jsme dospěli do významné etapy. Starou čističku máme v tuto chvíli odstavenou, nová čistička, která byla nově zrekonstruovaná, vlastně běží na plný výkon a já si myslím, že to je doba k hodnocení celého průběhu výstavby až do dnešní chvíle. Myslím si, že ty parametry, které byly nastaveny vodoprávním úřadem, jsou plně dodržovány, ba naopak dostáváme si pod ty hodnoty, které máme předepsány. A je zapotřebí si dneska ukázat, co nás ještě čeká v té budoucnosti, které problémy zde jsou a která kritická místa výstavby nás čekají. My v tuto chvíli například stojíme na uskladňovací nádrži, která bude potřebovat rekonstrukci, za náma se nachází vyhnívací nádrž, kde vlastně se bude jímat metan a který bude součástí zdrojem, tím médiem pro plynové hospodářství, což bude sloužit k vytopení těch prostorů, čistírny odpadních vod, k získávání teplé vody a tak dále, čili bude to k rekuperaci tepla a tak dále. To jsou dva kritické body, hlavně ta vyhnívací nádrž a ta uskladňovací nádrž, a proto jsme si dovolili pozvat starostu, aby viděl, v jakém stavu jsou, a pokud by nastaly nějaké problémy, aby o tom včas byl informován. Jinak ten postup prací si myslím, že díky tomu, že bylo dobré počasí v letošní zimě, že je dobrý a že ty úkoly, které máme před sebou, a hlavně ty termíny, že se nám podaří splnit. Ty termíny mě zajímají, dokdy má být čistička odpadních vod Příbrami zrekonstruována a dána plně do provozu. Tak musí to být 31.12. letošního roku a od tohoto dne vlastně poběží zkušební provoz, který bude mít jeden rok, a budeme vyhodnocovat všechny ty aspekty, které byly dány projektem, technologickými projekty a hlavně těmi vodoprávními povoleními. Pane starosto, vy jste dnes navštívil čističku odpadních vod Příbrami, co vy říkáte na průběh rekonstrukce? Tak já jsem s průběhem rekonstrukce spokojen a domluvili jsme se i s manažerem projektu a se zastupitelem panem doktorem Šedivým, že pozveme všechny zastupitele, aby viděli, jak pokračují tyto práce. Samozřejmě trošku nám nahrálo to počasí, ta zima nebyla tak úporná, takže všechny termíny stíháme. Já jsem rád, že jsem byl i upozorněn na to, že můžou tady vzniknout některé problémy, protože třeba si uvědomit, že my nestavíme novou čističku na zeleném poli, ale my rekonstruujeme starou čističku odpadních vod a je třeba pozvat i zastupitele. Nemáme tady žádné velké vícepráce a ty práce, které jsou tady provedeny, tak jsou provedeny kvalitně a řádně v termínu. Takže já jsem rád, že jsem to mohl vidět a je to naše největší akce, kterou jsme začali již minulé volebním období, a tady bych chtěl říct, že jsem i rád, že nám prošel městský rozpočet i hlasy koalice i opozice, protože všichni si uvědomujeme, že toto je ta největší akce, která nás čeká. My to přece nestavíme pro nás jako pro zastupitele, ale pro příbramské občany, pro životní prostředí a pro tu budoucnost. A myslím si opravdu, že všichni zastupitelé by měli vylíst na tuto vyhnívací a usazovací nádrž a podívat se tady na toto krásné okolí, to za prvé, a za druhé podívat se, kolik práce prostě tady bylo uděláno. To já musím nejenom manažera pochválit, ale pochválit ty lidi, kteří tady na tom dělají. Pro mě je priorita udělat to včas, udělat to kvalitně a udělat to za ty peníze, které jsou vysoutěženy, a to je asi priorita všech nás. Díky, pánové, za rozhovor. Nashledanou. Jako duch. Viděl jsem její oči. Svítící bílé oči. A střemhlav se vrhla pod zem. Po celém městě se dějí podivné věci.
ti lidé, co za nimi stojí, nejsou jako vy nebo já. Už celá staletí tu existuje tajná společnost. Včera dorazil do New Yorku čaroděj s kufrem. Ten kufr byl plný kouzelných zvířat. A některá bohužel utekla. Tinko, co je to za pána? To je pan Skamandr. Něco ztratil a já mu to pomůžu najít. Pochytáme má zvířátka, než jim někdo ublíží. Octla se na cizím území, obklopena miliony nejzákeřnějších stvoření na planetě. Lidmi. Kouzelná zvířata terorizují nečary. A když mají nečarové strach, tak útočí. Musíte to zarazit, nebo bude válka. Nasaci. Proč bych si bral na sebe něco takového? Protože když ti na lebku zapůsobí obrovská síla, může prasknout. Žádnou paniku! Nemáte se vůbec čeho bát! Chtěl bych být čaroděj. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Dawson Bobcat stále roste. Chcete být u toho? Hledáme nové kolegy do oddělení lakování. Telefonní kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz.
krásná letní kolekce riflového sortimentu. Trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Non-stop Sport Bar Ticket v Křižáku, 7 velkoplošných obrazovek, O2 TV program, klimatizované prostředí, pivo Staropramen a Kozel 11. Non-stop nabídka jídel, jako je smažák nebo pečené vepřové koleno. Každý první víkend v měsíci ve Sport Baru Ticket v Křižáku hraje Oldies, ale střídají se tady i různé kapely. V blízké době zde bude i pořad Na stojáka s Lukášem Pavláskem a Ester Kočičkovou. Sport Bar Ticket v Křižáku je zčásti nekuřácký a přístupný hostům v jakékoliv denní nebo noční době. Ortopedické centrum doktora Švagra na poliklinice Ravak poskytuje kromě standardní ortopedické péče tyto nadstandardní zákroky. Rázová vlna originálním švýcarským přístrojem. Rázová vlna léčí pohmoždění kloubů, natažení svalů a šlach, úponové bolesti šlach, ovlivňuje bolesti podél páteře, chronické obtíže pohybového aparátu. Ortopedické centrum doktora Švagra najdete v poliklinice Ravak, Čechovská 56, Příbram. Objednávky na e-mailu ortocentro@seznam.cz nebo osobně v ambulanci v ordinační době ve středu od 14.30 do 19.30 a v pátek od 14.30 do 17 hodin.